Tak hezky marinuj ty rybičky i tu nějaká i lososa, dobře? A to, co je to za omáčka? Jakou to děláš? Jak se jmenuje ta omáčka? Nevím. Ale nekecej, ty dobře. Ne, ty to jsou surové. Jak se jmenuje? No teriyaki je to, ano. To je hezký. Jo, ale ne papej, jo, to je na marinování, dobře? Pak to ukážeme babičky, jak hezky, krásně marinuješ. I dědečkovi, to je taky kuchař dobrý. No, krásně. Dobře, tak co, už stačilo, Nelinko? Ne? Ještě to musíš marinovat? Tak fajn, dobře, tak teď si to převezmu já zase, jo?